po čem máme jít. Takže přátelé, už jste ready. Napište do chatu, jsem ready, nebo napište jenom ready, pokud jste ready na dnešní brutální jízdu, kde nebudeme opravdu žádnou politickou stranu šetřit. Pojďme na to. Tak a máme tady ANS, tak co to máme? Zapínám časomíru. Nemám časomíru. ANS, v životě jsem o tom neslyšel, co to je. Dal jsem to do vyhledávače jenom tak. ANS, je tady nějaký zkrácený úryvek ANS, nebo zkrácená karta Time SRO. Nechápu, co to je. To je nějaká... Nevím co. Aliance národních sil. Aliance národních sil Facebook. Programy do voleb Aliance národních sil. Ale mají nějaký web. ANS střecha. Realizace střech na klíč. Význam zkratky. Tak a nevidím tady žádnej autonomní nervový systém. Nevidím tady žádný odkaz na oficiální webovou stránku. Jo, z tohohle pohledu, když už je něco takového nového a je před volbama a někdo zadá ANS, já bych se vůbec nebál si zaplatit placenou reklamu na brandový výraz na ANS, aby se zobrazovala prostě placená reklama. Abych ty lidi dostal na svou webovou stránku, protože za prvé, když zadá někdo tohle do vyhledávače, otázka je, jestli lidi teda jdou po těch stranách takhle jako uvědomělé a hledají si je, jo. To jako je samozřejmě. Taky jsou různý jiný způsoby, jak získávat návštěvnost, nejenom jako formou, že se spolíhám na to, že to lidi bude natolik zajímat, že to zadávají do Google, jo. To spíš bych šel cestou sociálních sítí a tak, prostě nejlíp to umí dělat Babiš. Tam můžete brát inspiraci do nekonečna. Teďka mluvím k politickým stranám, jo. Jinak samozřejmě Babiš nedělá všechno dobře, jo. Jako co se týče marketingu. Ale využívá to, co má k dispozici a už jenom tohle z něho dělá obrovskou jako velmoc v rozhlašování svýho, svých manipulačních jako skills do co největšího obecenstva. Jo. Pálí to tam jak z kulometu. Tak se podíváme senka. Najdeme teda nějaký web, no. Ještě, že existuje, takhle, já bych řekl ještě jinou věc. Politické strany můžou děkovat webu 2021.programydovoleb.cz. Ti můžou děkovat téhle doméně. Děkovat, jo. Tato doména, nevím, komu patří, ale ten borec by měl regulérně, nebo ta dívka, a podíváme se, komu to patří. By normálně měla dostávat prachy za to, že to tam je. Štěpán Ryšavý. Normálně, Štěpáne, doufám, že z ty firmy, ty politické strany, náležitě skásl. Doufám, že se náležitě skásl. Jo, protože, vemte si, že já bych to nenašel, a tady je teda odkaz na web. Takže jdem se podívat na web. A normálně bych ho nenašel. To nejde dohledat. To nejde dohledat. Schválně. Podíváme se, jestli je zaindexovaný. Není. Jenom jedna strana. Počkat. Jsem nedal doménu. Jo, vlastně. OK. Pardon. Ještě jednou. Takže nic. Asi tak. Další chybu dělají. Když jdu na jejich základní doménu, jo, enter, tak se to automaticky přesměrovává. Chyba. Chyba.
Tohle prosím vás nikdy nikdo nedělejte, že si hlavní stránku budete přesměrovávat na nějakou jako podstránku. Jako a to se teda ještě schválně se podívám. Tak schválně, jo. Podíváme se na to, jak je na tom s tím redirectem. Jaký redirect tam vůbec je? Jo, mohl bych to refreshnouti. Moment. Zaktualizuj to. Podíváme se. Tak, zobrazit. Jinak do webu zsfd.cz, což je databáze zdrojů zdarma pro podnikatele a kreativce, získávají automaticky všichni, kteří se přidají do členství ZSF Gang nebo Gang Plus a kontaktují mě e-mailem a já jim vytvořím účet. Jo? Ale my se tady mrkneme, já tam potřebuju co? Já se potřebuju podívat na SEO testy a na HTTP status checker. Tak, podíváme se na ten status, který nám odhalí, jestli to náhodou není 301 a je to 301. Hoši, tak to je pohřeb. I takové dny jsou. Tak to je pohřeb, tyjo. Že rána za ranou. Nejdřív na HTTPS, jasně, ale následně 301. A málo komu dojde, permanent. Že padáš únavou. Což je chyba samozřejmě, jo. Hlavní strana se nikdy nepřesouvá 301, pokud ji chcete ještě někdy používat. Škoda. Nevadí. I takové dny jsou, uvidíme, co z toho tíhle budou chtít vykopat, ale samozřejmě je to politická strana, není to firma, takže asi jim na to, na té doméně, tak asi nezáleží až tak. Jo, protože... Jo. Aliance národních sil. Jak bych vyhodnotil logo? Jak byste vyhodnotili logo? Já chodím podle stran a čtu programy, ale je nás málo. Tak to teda máš hodně času. Humus logo. ANS. Nechápu, jestli to je nějaký fórek jako s českou vlajkou, že to otočijou do domečku. Ty vole, to je moc, ale. Takže oni vlastně jako dají Ačko červený v logu. Oni dají to Ačko červený, ale v nápisu je bílý. Na modrým pozadí. Místo toho, aby bylo červený na modrým pozadí, jak je to tady, ne? Potom mají na bílým pozadí červeně, což je tady tato věc. A tady je bílý pozadí na modře. Je S-ko. Ale oni to mají teda jako v červeným, což by teda náhodou sedělo teda, jo, tady k tomu. Že to je invertovaný ty barvy. OK. Jo, bílý N-ko, červený pozadí, bílý pozadí, červený nápis. OK, jo. Tohle nahoře ale. Tyhle, tam je to, toho tolik špatně, že to ani nebudu komentovat dál. Jdeme dál. Obrázek jako co? A co jako? Co to má být? Jo, to je nějaký historický jako, to je nějaký Amazing Places, nebo co to je za web? Jo, nemají tady snad být, co by vlastně měla být politická strana? Co je toto? Facebook, YouTube, Twitter, VKčko? To bych moc nedělal teda u českých politických stran. Dávat tam ruské V-kontakte. Tak s vámi se podíváme na V-kontakte, to mě strašně zajímá.
To mě zajímá, jakou tady mají... Ty oni na tom fakt jedou. To jsou blázni. Ej, to jsou blázni, ne? Proč jedou nové kontakte? Oni tam fakt tvoří content. Hoší, strop. Ale OK. A když tady máte tak mega tlačítko YouTube, tak asi na něm něco dělají. Otevírá se to do stránky, takže se to neotevírá v novém okně. Ajajajajaj. To je hudba z čeho? Z Falloutu? Pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás nebe mít záleží jenom od nás. Děláš si... No. Přátelé, pustím to bez hudby a to je celé. To je celé. To je jako znělka. Jo, počkej, to je znělka. Ano, míru, vystoupit z NATO, ano, suverenitě ČR, vystoupit z EU. Blázni. Ty další, OK, tak jo, může být. Ano, zestátnění strategických odvětví národního hospodářství. Ano, zestátnění strategických odvětví národního hospodářství a přírodního bohatství. Jo, tak to je hodně zajímavé. Ten hranatý Twitter ještě. Mhm. Tak přátelé, doufejme, že podíváme se teda na, uděláme to dneska trochu jinak. Já s dovolením vypnu chat a mrkneme se tady na nejpopulárnější jejich video. Jo. A Great Reset je hrozbou pro každého z nás. 22 000 zhlédnutí, 7 měsíců. Pojďme na to. Dobrý večer, přátelé. Dnes bych vám ráda řekla něco k termínu Great Reset. Jednak je to název knihy, kterou napsal Klaus Schwab, ředitel ekonomického klape? Fóra v Davosu. A pak je to termín, s kterým se teď velmi často operuje. A je to vlastně koncept rozvoje společnosti po koronavirové krizi. Aliance národních sil rozhodně tento koncept nezdílí a vůbec s ním nesouhlasí. Takže o co jde? V podstatě jde o zničení soukromého vlastnictví. Jo, tak jdeme trošku dále se posunoutí. Tnění. Pozůstatku majetku občanů, malých... Klape větráček od PC. Hoši, to je... Tohle má 22 000 zhlédnutí, jo. Co tam je za komentáře? Tyhle informace si zaslouží masové sdílení. Nenašla by se nějaká možnost, jak tyhle informace dostat ven pro širokou veřejnost? Petr Husák. Já nevím, ale kámo, je tady tlačítko sdílení. No, dobře. Je to, no, OK. Katarína. Keď se ľudia nespamatuju, tak toto všechno nás čeká. Slávka Lomenčíková. Ten, čo to vymyslel, určitě není kompetentní. Je to chorý člověk a třeba ho izolovat od zdravých lidí. Ľudia musí jít do ulic a vybojovat si svoji svobodu, kterou jsme dostali od Boha. Přátelé, já vám něco řeknu k lidem, kteří píšou na internetu komentáře. Jenom krátce se k tomu vyjádřím. Všichni, kteří píšou, nebo kdy napsali, komentář, který motivuje nějaký imaginární lidi, kteří mají něco udělat, jít do ulic bojovat, nikdy od toho kompu nevstali a neudělali na té ulici nic. Kromě toho, že si vzali svoji igeritovou tašku, nebo tašku plátěnou, nebo papírovou, která se jim náhodou neroztrhla, a šli si něco koupit do supermarketu a po celou cestu drželi hubu a čuměli se do země. Tak, tohle jenom k lidem, kteří píšou tyto komentáře vyzývající, že něco jsme dostali od Boha, to si musíme vybojovat. Přátelé, ti nedorazili nikdy na ani žádnou demonstraci. Ti demonstrují jenom u klávesnice. Jana Kalinová. Pro mě velký reset je, co prohlásila Alžběta II. Před Vánocemi. Bohužel proslov byl přetočen znovu a zmínka o velkém resetu už v proslovu nebyl.
To, co Alžběta řekla, mi připomíná jedno proroctví. Živí budou závidět mrtvým. Co to je? Dýně a čokoláda. Pokud nezměníme kurz, živí budou závidět mrtvým. Deník N. Ohnivý muž rozpoutá peklo na zemi. Knihu Dobrovský. Živí budou závidět mrtvým. O. Nakonec, až si na vlastní hlavy díky fascinaci kolektivní smrti nějakou tu pohromu opravdu přivoláme, tak vám mohu zaručit několik věcí. Živí budou závidět mrtvým. Nepřežijete to. Pokud ano, uhoříte dříve nebo později zaživa, ani se nestihnete dostat do slíbeného pekla, kde nabízejí obdobně komfortní wellness služby. To je co? Ohnivý muž rozpoutá peklo na zemi? Taky proroctví, nebo asi to špatně, já nevím, možná. Zdenka Andrýsková už několik let je cítit tento posun směrem k diktování, co je a není vhodné. Je to pouhá ideologie. Něco podobného už zde bylo. Podporování lumpů a likvidace pracovitých lidí. U nás je cítit pozůstatek této ideologie z 50 let dodnes. Nadnárodní korporace za zhabat majetky a bude pokoj. Ještě se vyjádřím k lidem, kteří píšou komentáře typu je potřeba bohatým lidem zabavit majetek a rozdělit ho potřebným. Jo? Přátelé, zdůrazňuji slovo potřebné. Jo? Potřebný člověk nebo lidé, kteří se sami sebe provolávají za to, že jsou potřební, obvykle mají hovno co na práci. Jo, obvykle sedí doma, nic nechcou dělat, do ničeho se nechtějí moc zapojovat, ale jsou potřební. Jo, minimální nějakou práci možná dělají jenom tak, aby prostě jakože přežili, nechtějí žádnou expanzi, nechtějí progres ve svých životech, stačí jim to málo, co mají, stačí jim jednou za týden zajít na dortíček do Globus restaurace a dát si k tomu kapučínko. A to je tak jako všechno, co od nich můžeme čekat. Sledují ordinaci v Růžové zahradě a teďka ten novej, co to bude, jak se to jmenovalo, profesor. Teď zase bude něco jako, a pak bude ještě nějaká lajna. Proč tohle vůbec vím, že to bude? Ano, chodím tady kolem toho billboardu, jo? Proč bych měl mít tyhle informace? Proč na ten billboard nedají třeba, jak se počítají procenta, víš jak? Abych měl něco v té hlavě normálního, ne? Prostě mám tyhle bohužel informace. A ano, tito lidé jdou po těchto jednoduchých věcech. Tito lidé se také velice často objevují ve výměně manželek, v prostřenu a chcete se stát milionářem. A ještě dřív, než byly tyhle pořady, tak se objevovaly velice často v kolotočí. Ano. Takže tolik k lidem, kteří chtějí rozdělovat majetek těch, kteří si to vydělali mezi potřebné. Jo? Zdravím tím Hamáčka, který navrhl, že se bude platit výpalné 5 000 měsíčně za to, když budete vlastnit byt a nikdo v něm nebude bydlet. Děkujeme! Neuvěřitelný, to je neuvěřitelný. Jak kdyby si prostě teďka už nikdo nemohl se svým majetkem nakládat jak chce, ale prostě budete z toho platit, když tam nebude nikdo bydlet. To je brutální. OK. Nevolit Pirátů, pán Bůh s námi, no dobře, tady jsme se toho moc nedozvěděli, ještě já nevím, dáme šanci nějakému jednomu videu, já nevím, ANS komentáře, nové dělení světa. Eurogenfor, ve vakcínách jsou obsaženy nebezpečné nanočástice. A prohlášení ANS, ty vole, tak to už jsem android, když jsem očkovaný. Ty vole, hoši, znělka ANS, jo, komentáře k aktuálnímu dění, svobodný vysílač. Ach jo, ty vole, to zase bude estráda. Samozřejmě, v tom jsme zaangažováni. Můžete tam dát nějaký pískací nepříjemný zvuk do toho? No ale my jsme svobodný vysílač, my to máme copyrightově, my to natáčíme na šurku BG 2.1
No to není šurka 2 BG, ta by byla kvalitní. Toto je nějaký šunt za 99 korun od Vietnamce. A to se nechci dotknout vietnamské komunity. Jo? Já to budu porovnávat. Ty vole! Funkcí pomocí voleb. Čili teď, jak nás posluchači poslouchají. No posluchači vás poslouchají, ale bohužel ne, a bohužel v kvalitě 4x zkomprimované 128 kB per sekund. A třeba se to rozšíří, to naše vysílání. Tak, ukaž. Třeba ukaž už se. Přestaneme kličkovat a začneme rozesílat ve svých mailech svým známým a příbuzným, ať si myslej, co chtějí. Teď má šanci. Budeme rozesílat ty naše vysílání, tak ukaž. Aby se to rozšířilo do široké veřejnosti. Tak ukaž. Když už teda nemůžeme být v těch hlavních médiích, no, tak protože teď má je na nás daný embargo. A konečně už se lidi chytějí za nos a no. Část té svý viny, nebo tu hlavní vinu si uvědomí, že dělají oni. Jakou? Oni jsou vlastně tím základem, jak se to bude dál u nás vyvíjet. A jak? Teď bych se vrátil k tomu, co se vlastně odehrálo v tom Rusku. Co se bude vyvíjet? Podívejte se, my tedy prosazujeme takový směr. Ty vole, taká manipulace úplně pro žáky základní školy. Přátelé, když slyšíte jakéhokoliv člověka, nejčastěji to dělá Babiš, říkat, že oni, to je chyba jich, všech jich, oni by se měli zamyslet, tak ten člověk není upřímný, jo? Protože pouze pokud by to myslel jako opravdu vědomě, vážně, tak by musel říct, my se musíme zamyslet všichni, a ne oni. To jako on vlastně tímhle výrokem sám sebe z toho vyčleňuje, jo. Tím vlastně nepřímo říká, že on je dokonalej, jo, protože ostatní by se měli zamyslet, ne on. Takový směr. Ajajaj. Dejte si pozor na tyhle lidi, ale jdeme dál, třeba tam řekne něco objevného. Vždycky zvolen. Sorry, nemáme čas 2:15 poslouchat tady ty kecí, ty chytré věty tady v téhle kvalitě. Útrpné. Útrpné a přátelé, v roce 2020, já si myslím, že to je 20 let starý tady ten záznam. Hoši... Já jsem věděl, že dneska to bude zase peklo. Prosím vás, jo? Muzikant.cz a... Stát, proč tam tady? Dobře. Mikrofon, jo? Já vám jenom něco chci ukázat. Kolik ta sranda může stát? Tak, chcete teda vysílat? OK. Tak si tady dáme nějaký teda mikrofon... Hele, můžem zkusit klidně ten USBčkový, jo, aby, ať nežeru, nebudou to umět ovládat, tak si to cvakneš to do kompu přes USBčko a jedeš si to svoje, jo, bez nějaké zvukovky, hele, od nejlevnějších, máš tady prostě za litr Behringer C1U, jo, a hele, jo? A teď něco sledujte. Jak to zní, jo? Review test. Welcome back to podcasting. Top of it, then when I speak down at the round the bottom, and then when I speak around the sides, how does it sound? What's the frequency response like? Okay, now I'm banging on a keyboard directly behind the microphone to see how much of my voice versus how much of the ano. Keyboard behind it picks up. Už jenom za 1000 korun můžete mít tuto kvalitu. Pokud nemají ani tolik ve svobodném vysílači. Oši, možná by někdo napsal třeba, ale Filipe, ty jsi moc tvrdý na ně. To je prostě jako, víš, jak to je svobodný vysílač, víš, jak oni to neřeší. Ještě jednou, je to do 1000 korun, tato investice. Investici 1000 korun jsem dělal ve 12 letech, když jsem si kupoval za vlastně vydělané peníze za odvozený sběr,
koupil jsem si za, teda to nebylo za 1000, to bylo za 1500, koupil jsem si videohru do Gameboye a nekoupil jsem si jednu, protože jsem těch peněz měl víc, takže jsem si vydělával pravidelně odvozem sběrů a pravidelně jsem si kupoval nové hry do Gameboye. Ve 12 letech, podotýkám, jsem byl tímto směrem, jsem měl nasměrovaný život, jo, že jsem zainvestoval prostě do kvality. Dělám to dneška, jak vidíte, mám tady prostě přes 900 videí na YouTube zdarma, který si může pustit kdokoliv, kdykoliv. Dokonce mi teďka jedna kamarádka posílala, že moje video teďka v týdnu běželo v nějaké škole. To mi poslala z vyučování. A to už může být třeba poukázání na tom, že není správu. A to už může být třeba poukázání na tom, že není správu. Jo, prostě si mě pouští, pouští si mě v nějakých školách a já o tom ani nevím, mě to těší, proč ne. Na druhou stranu mi to přijde trošičku jako smutné, že české školství nemá natolik schopné učitele, že nemají vlastní rétoriku, že nemají vlastní příběhy, že nemají vlastní zkušenosti z biznisu a musí tam pouštět moje videa, ale na druhou stranu aspoň tam pustí moje videa, jo, že tam není nějaký bullshit prostě. Dobře, když na to nemají vlastní příběhy a předat nějaký znalosti, které nabili během svého života těm žákům, je v pohodě, když tam pustí aspoň teda moje videa, jo, OK, nemám jim to za zlý, ale z principu mě to lehce mrzí, že učitelé prostě jakoby na to nemají prostě, jo. Jako proč by to jinak pouštět? Za mých studií se nikdy nestalo, že by učitel jakéhokoliv předmětu tam pouštěl někoho z YouTube, jo. Nestalo se to. Samozřejmě doba se mění a na YouTube už začínají být kvalitní videa, jo. Dobrý, OK. To je v pohodě. Ale jako za mé doby, já jsem měl možná štěstí na ty učitele. Měl jsem Oldřicht Prdoňa, Birgla, prostě lidi, kteří byli nabití zkušenostma ze života a ti to valili, střepali z rukávu ty zkušenosti reální, jo. Jak někde vyjednávali nějakou zakázku, jak se tam bavili s někým, co na to řekl. A prostě to bylo luxusní to poslouchat, to jsme měli všichni nastražený uši vždycky, jak začal. Jakmile pan docent Oldřich Tvrdoň si sednul, opřel se o roh stolu a začal říkat, no řeknu vám jednu historku, tak všichni okamžitě začali dávat pozor. Protože ta historka vždycky měla grády, jo. Tenhle člověk a žádný z těch lidí, kteří mě vyučovali, já jsem měl fakt štěstí na učitele, kromě vysoké školy, tam jsem štěstí na učitele už neměl. Můžu vám říct, že vystudoval jsem vyšší odbornou průmyslovku, tam byl vynikající učitel na marketing, na vyšší odborné byl vynikající učitel na marketing, na mezinárodní obchod, ale na vysoké tam byli borci, kteří měli slajdy na promítačce a četli to z promítačky. Jo? Ta úroveň padla na dno. Na dno. Tam jsem se nic nenaučil. No nic, jdeme se zpátky vrátit k vysílačům. Vysílači! Proto jsem se tam ani neučil. A všechno jsem dal za jedna. To byste řekl o Paretově pravidle? Že by to bylo 80 na 20? Jedna. Dneska si napíšeme test a všichni, Filipe, můžu sedět vedle tebe? Proč chceš opisovat? No, co? Dobře. Řekněme, že jsem propadl málem z ruštiny, ale to je jedno. To jsem zase chtěl sedět vedle všech. Přátelé, co k tomu říct? Ten web, volby do poslanecké sněmovny v parlamentu. Krajští volební lídři. Můžete to na... Ježiš, to je nádherný. Jak se to začerní. Hoši, mám pocit, jak kdyby jsem prohrabával odpadkový koš teď. Jak se to krásně začerní.
To je moc hezký. Hoši, to mě připomíná dnešní historku na začátku, jak jsem vám to říkal, jak se dneska vyšlápl to hovno v sáčku, jo? Že vlastně jako se ušpiníš, jenom psychicky, jo? Fyzicky ne, ale máš ten pocit té špíny, jo? Tak jdete přesně tady ten hovr odpornej, který když, no to je ale moc, to je ale velká paráda. No. A tady ti pohřebáci, co tady, a ta pirátská vlajka jako je co? Jo, to by taky možná mohli trošku domyslet. A tady to pravý menu s těma banerama. To tam taky někdo zapomněl od roku 99. To je maštítky tegy. Na to se musím podívat, na to musím kliknout prostě. No to je ale jmený přímo seznam, ty vole, spřátelené weby, ty obrazovky. Stop 5G. Co to je? Stop 5G, Monarch Airfit Mind Control. Předělání lidského genomu, může být život digitalizován. Ty pytle, tak to je dobrá grafika. To jo. Neurolink. LiFi, 5G LED s mikročipy, optogenetika. Tak to jo, tak to jo. No tak mají tady pěkný přátelé. Česká tradiční rodina, co to je? Jo, takhle. Tak to pak jo. Nedostupná. Mhm. To má vyslat nějakou message, že česká tradiční rodina je nedostupná. Hoši, no tak toto je ale opravdu nádherné. Dívejte se na to, to rozklikneš a máš tam jako označovátko a když chceš na tom, tak máš označovátko. No, tady je to krásné. Tak kompletně program, počkat. Nejdřív se podíváme ještě na tu hlavní stránku, která není hlavní. Grafika? Moment. Volební program, blabla, volební videa... Kontakty, transparentní volební účet, grafika. Tak na to musím kliknout, to mě strašně zajímá. Jo, grafika k volbám, já si myslím, že oni nabízí grafiku, to bych si hnedka nechal něco udělat. Letáky. Trošku se bojím, co uvidíme. Tak přátelé, teďka teprv bude svatý grál toho webu. A budeme mít možnost se seznámit s její grafikou. Podle toho, co jsme viděli doposud, mě začala lehce brnět ruka. Z toho, na co teďka budu muset kliknout. Jdeme na to. Bráníme české národní zájmy s úsměvem a nekompromisně. S úsměvem a nekompromisně. Proč s úsměvem? Aliance národních sil s podporou. Proč je tak roztáhlej. To se roztáhlo na sluníčko, to asi někomu hodně sluníčko pálilo spíš na hlavu. Národní demokracie, proč je to tak narvané na sobě to? Dobře, nechme to být. Krajští volební lídři, tady jenom takhle jako seznam. Dvě fotky. Volt číslo 7 a logo, který zasahuje do červeného pruhu strop. Tak to je moc. Tady opět grafik nepochopil, co to znamená ochranná zóna kolem loga. Dobře.
A tohle je teda jako jejich leták, jo. No tak je to takový. Středit na střed, já nevím. Nevypadá to prostě dobře. To nemůže nikdy vypadat dobře. Jo. Ale dobře. No. JPG přední strana ke stažení. Jako oni sází na co? Oni sází na to, že si to někdo stáhne a bude to vylepovat někde? Tak Jihomoravský kraj, bráníme české národní zájmy s úsměvem nekompromisně. Je to tak debilní heslo, s úsměvem a nekompromisně. To je prostě takový ten ublížený šprt, který se usmívá, ale jako nedá si říct. Jo, vlastně, když něco děláte s úsměvem a nekompromisně, jak by se to dalo říct jako jedním slovem? Tvrdohlavě. Tvrdohlavě. Arogantně a tvrdohlavě. Tak, arogantně a tvrdohlavě. Mě tam spíš jako pasuje, jo? Bráníme zájmy arogantně a tvrdohlavě. To je prostě to, co z toho jako působí na mě. Jo, s úsměvem a nekompromisně. Jako, to je jako... Ne. My tady bráníme zájmy. S úsměvem a nekompromisně. Přišel jsme si pro výpalný. S úsměvem a nekompromisně. Hele, Salieri. Přišli jsme pro to výpalný. Hoši, to je strop. Našel jsem super věc na hlavní stránce Aliance pod tím výběrem grafika. Počkat, to čtu až teď, ale ty jsi to našel teď. Jo, to, OK. Tak to je shoda okolností. Normálně jsme to teda v tom případě našli, Antony, stejně. Transparentní volební účet se ještě pokocháme. Tak ukáž. Jo, takhle. To je všechno, jo. Takže oni tam dají, oni vložili 5000. Video spod ČT za 5000. Potom 22000. Převod na volební účet. Volební letáky. A tím to končí. Tak tady nikdo neposílá nic. Vy byste jim aj něco posílali? Jako když mají v takovýmhle stavu svoji prezentaci. Ty pytle. Vši, to je strop, co dělají na Twitteru, Kriste pane. Aliance stížnost na cenzuru volebních vizitek krajských lídrů. Stížnost. To nikoho nezajímá. Stížnost generálního řediteli ČR OSD. Obrátit se na vás znovu se žádostí o rychlou nápravu níže popsané situace. Krajským lídrům Aliance národních sil byl po natočení volebních vizitek zaslán vždy vedoucím krajské redakce e-mail, kde jim oznamuje, že volební vizitka bude zkrácena o jisté pasáže, protože jsou údajně v rozporu s pravidly kodexem či právním řádem. Českým rozhlasem připojené argumenty nejsou pravdivé, víc důkazy níže, proto se jedná zcela jednoznačně o nepřípustnou cenzuru a svévolné porušení svobody slova, volebního zákona a ústavy ČR. Dovolte, abych upozornil na následující fakta. Pandemie nebyla nikdy vyhlášena ani ze strany hygieny ČR. Víc příloha vyjádření ministerstva zdravotnictví ČR neexistuje dokonce ani žádný takový dokument, který vydala WHO. Co? Dí to je z března, no. Co to je? Americká federální, ty pytle, tak to, ano, tak to se Renému nezávidím, že bude muset číst od tady Aliance toto, jo. Tomu nezávidím. A vemte si, kolik času oni do toho museli dát. Aby si někde postěžovali, ty pytle, ale to jako nezávidím ani jedné z těch stran, jo.
Nicméně, já pořád nevidím žádnej hec, žádnou sympatii k té straně. Nic, co by mě jako přišlo sympatického, proč je volit. A to je chyba toho webu. Jo? To je chyba té prezentace. To je chyba, jak to podávají. To je chyba všeho, jak se prezentují. Ne, bohužel, to není chyba nás, jako že bychom byli málo chápaví, nebo že bychom jim křivdili v něčem, nebo že bychom nepochopili jako to, jako o co jim jde, jako že jim jde asi o dobrý věci, že? Ne. To je chyba, jak se prezentuješ. To zákazníka nezajímá, to voliče nezajímá, že jsi neměl čas, že nemáš moc peněz, že to nikoho nezajímá. Každýho zajímá, jak dobře seš schopen říct, co děláš a jakou výhodu nabízíš. Jaký užitek z toho ostatní můžou mít. To je jediný, co jako primárně to lidi nezajímá, nebo takhle. Celý svět se o vás nezajímá do doby, než vy se začnete zajímat o ten svět. Ježíš, to bylo zase ezoterická myšlenka dne. Články k volbám, tak ukaž. Ten web je ale dost strašný, no, tak hold, jako je vidět, že tady nejsou peníze, no, ale aspoň teda funguje, no. Aspoň funguje. Krajské lídry. Ach jo. Dobře, představu krajský lídry, to je jako, proč tam byla fotka z fotobanky předtím. Volební videa, no tak ukažte, tak to mě zajímá. Volební klip AN, oni jsou na svatbě. No tak to chci vidět. Vláda nás rok a půl strašila, zavírala nás doma, mnohé zrujnovala. Ale opozice nebyla lepší, jedou v tom s vládou společně. A nic dobrého pro nás nechystají ani nyní. Téměř povinná vakcinace nebo lockdown. Chcete tečku? Nebo domácí vězení. Máme si prý vybrat. A co když nechceme ani jedno? Nezoufejte. Je tu ještě jiná volba. Jak je to rozostřený, jak mě to úplně vytáhlo oči prostě. Hoši, to mě vytáhlo oči podobně, jako když jsem si dneska v bazéně dával brýle plavecký. Jo, to ti vycucne bulvy. Hoši, tak to je strop. Volební klip prezentovaný borcem v velice hezkém saku. A to je pěkné sako, tyjo, bílé. To je pěkný, to se mi líbí. To je taková odvaha. Jako vyjít někam ven v bílým saku je odvaha, jo, jako. A je jako dobrý, taká, já nevím, jaká, jak bych ti řekl, jaká barva tomu, to je slonovina taková, jak kdyby. Ne, jako fakt se mi to líbí. A je účasný, jako dobrý, mně se to líbí. Pěkně vypadá. Jako aspoň, jo, to, co jsme viděli my dřív, jo. Jak tam byli prostě ti komunisti. Jak tam borec je v tričku FC Barcelona, nebo co to bylo? Co to bylo za tričko? Sedí tam na zahradě, hladí tam větev stromu, no to byl gól, ale do vlastní brány. Tohle je aspoň pěkný, jako dobrý. Proč ale ta paní má brýle na hlavě jak nějaká turistka? I takové dny jsou. Co má symbolizovat ta slunečnice? Že rána za ranou za správě tebe najde a málo komu dojde, že padáš únavou. Slunečnice je květina indiánů. Čarovnou měsíční moc vždy vystřídá svítání. Právě za svítání nastává čas k procházce. V přírodě, nebo alespoň naší kouzelnou zahradou, zahradou čarodějů.
A jelikož je to zahrada kouzelná, na cokoliv pomyslíme, k čemukoliv nás myšlenky zavedou, to vyroste a rozkvete přímo před očima. Slunečnice je malý zázrak, symbol věčného kruhu, nalezneme v této sluneční květině. Možná právě slunečnice je první květinou zrozenou na naší planetě. Slunečnice roční může dorůst až do výše 3 metrů a květ může mít v průměru až 0,5 metrů. Není divu, že tato nádherná květina zasvěcená právě slunci slunečnice. Pěstují už Indiáni ve starověkém Mexiku, Peru a Severní Americe. Inkové uctívají slunečnici se zářivě žlutými květy jako královskou, božskou a kouzelnou rostlinu. Magické rituály. Květ slunečnice představuje energii tvoření v té nejpřirozenější podstatě a formě. Symbolizuje také dobromyslnost. Semínka použijeme při rituálech zaměřených na splnění přání, k získání vědomostí, moudrosti, úspěšnému studiu. Květ slunečnice použijeme při rituálech týkající se zlepšení finanční situace. Okvětní lístky se sbírají po rozkvětu. Sušené se přidávají do osvěžujících koupelí. Slunečnice má také ve světě květin výsostné postavení, ale nesmíme zapomenout, že v každé rostlině je skrytá sluneční energie. Kapul strašila, zavírala nás doma, mnohé zrujnovala. Ale opozice nebyla lepší, jedou v tom s vládou společně. A nic dobrého pro nás nechystají ani nyní. Téměř povinná vakcinace nebo lockdown. Chcete tečku? Nebo domácí vězení. Chceš tečku? Máme si prý vybrat. A co když nechceme ani jedno? A co nabízíte? Ano, správně, otazník. Co když nechceme ani jedno? Hej, oni se tam, vlastně oni nám dali najevo v tomhle klipu. To je oficiální, jo. To není jako random klip, to je oficiální klip jejich, volební. Oni tam dají otevřenou otázku řečnickou. Místo toho, hoši, na otevřený řečnický otázky se nikdy nevyhrává žádná sympatie. Nikdy se to ještě historicky nestalo, že by někdo, kdo chce získat hlas, řekl otevřenou řečnickou otázku, neřekl k ní nic, žádný řešení, nic, ale řekl to jenom jako ale co když jako nechceme ani to, ani to? Oni v tom jedou spolu, taky pro nás nic neudělali, a co když my už nechceme žádný lockdown? Pak tam hodíš nakonec obrovský otazník, ale máte na výběr, volte nás. Ale co vlastně volím, když volím vás? Jaký typ řešení volím? Je to otazník. Tady máte aspoň jistotu, že volíte skutečný otazník stejně jako je to logo. Protože doteďka už se na to dívám asi nějakých 47 minut, už musíme přestat, a doteď jsem nepochopil, co to logo má symbolizovat. Jestli to je nějaký jako drák nebo domeček. Ještě jiná volba. Je tu ještě jiná volba. Takže je to jiná volba. Není to lepší volba. Je jiná. Jo, tak to už mi dává smysl. Hoši, to je bída, tyjo. To je bída Alesk Kurtizán. Hoši, tak tohle v chaotickém právním řádu ČR se neorientují ani sami soudci. Takže vážení přátelé, vítám vás na dalším mítingu předvolebním. Tentokrát jsme zvolili téma spravedlnost a stav justice. Ten právní řád v naší zemi je velmi nepřehledný, nesrozumitelný a prakticky vylučuje zásadu, že neznalost zákona neomlouvá, protože se v něm neorientují ani vlastně samotní soudci a právníci. Kdo jste měl nějaký případ, tak jste toho sami byli svědkem. Souhlas. Tak jde například o procesní předpisy. Tím mám na mysli procesní předpis třeba občanského soudního řádu, tak ty předpisy toho občanského soudního řádu, ten byl novelizován 100x. Next. Ta hrubá porušení mají v praxi nulovou odpovědnost. Next. Orientaci v nich a brání srozumitelnost.
Hej, jak vždycky lidi, čumte na tu paní tady, jo. Jak prostě lidi chodí po chodní, a já to dělám taky teda, jo. Ale sledujte, jak jací se z nás tady roboti. Stavičné novely. Vidíte to? Jde a drží prostě v ruce mobil. Já to dělám taky. Ale prostě sleduju, jak to vypadá, že? Jako není to moc pohled jako takovej, jako důstojnej, jakože jde člověk. Pán tvorstva. Je svobodný. Hoši, to, já si myslím, že už nejsme ani svobodní. Že prostě na tom mobilu čumíme, a i když někam jdem. Prakticky znemožňují. Sleduj. Absolutně. A ona se do toho ani nedívá. Ani se nedívá do toho mobilu. Dívá se úplně někam jinam. Ale drží to před sebou, jak nějakou prostě sošku Buddhy. Jak kdyby uctívala nějakého boha a držela nějaký artefakt. Tak to prostě jako tak drží před sebou. Že to je takový jako... To je tradiční způsob chůze, hoši, to je jako, já si myslím, že člověk za 1000 let bude mít větší biceps na pravé ruce. Jo, z toho neustálého držení mobilu před sebou, protože tady posiluješ biceps, ano. Orientaci v nich a brání s rozhodnutím. A teď se dívá už. A rozhodně... Hoši, to je strop. Uvidíme tady dalšího člověka, co takhle chodí. To není náhoda. To je normálně sociální průzkum to video. Toto je záměr. To my chceme změnit. Ano. Děkuji vám za pozornost. To? Nechápu. Tady jde nějaký další člověk. Hele, hele. Jak jde? Takže černý boty, bílý ponožky. Ale jo. Černý šortky, pěkná košila. OK. Může být. Na dalším meetingu. Ukáž, jak jde? Nevím, ty lokty jsou moc do stran, jo, jde to jak Jouda prostě, mohl trošku jako jít rovně, zhrbený záda, jo, choďte vyrovnaní, budou vás bolet záda, jo. Tentokrát jsme zvolili téma... A v ruce má klíče, ale jde teda fakt jako křivě, no. Škoda. Mohl mít zdravější záda. To se projeví za pár let, jestli už v tom není. No nic, jdeme jako ještě na další video, já nevím, jestli to zvládnu. Co to je? Tady jsou nějaký další lidi. Volím číslo 7. Sedmička je šťastná volba. Dobře. Dobře. Tak to jim vyšlo. Jako takhle. Já jsem si říkal, že když oni vlastně losujou ty čísla, jo, tak by teoreticky nějaký, že jo, každý číslo třeba má nějakou symboliku a zrovna sedmička je dobrá, jako. A blbá je třináctka. Kde je vůbec třináctka? Ne, to nechcu. Jaký tam jsou ty? Mga. Na, tady. Losovačka. Státní volební komise, nebo členy státní volební komise. Houby, tady to losujou. To jsem neviděl ani. Je fakt losujou, jo? Jo, takhle. Nevolte urza.cz. To je ten jeden z těch subjektů, který je zkrácen. 15. 15, jo? Hlavně to nespleťte. Že se to natáčí. Oh, ne. Volný blok. Číslo 3. Volný blok. Ty vol. Jak? Spolu ODS, KDU, ČSL, TOP 09. Číslo 13. 13 mají. To bolí, tyjo. To bolí. Nechtěl bych mít 13. Šťastná 13. Kolik ti je, holčičko? Je mi 3. A nevadí mi, že mi je 13? Sedmička
je volba svobody. Volím rozumem, volím číslo 7. Jak? Volím srdcem, volím sedmičku. Cože? Vlastenecká strana 7. Volte číslo 7, bráníme české národní zájmy. Volím sedmičku. To je sraz důchodců, nebo? To si spletli, ne? To měli nastoupit do jiného autobusu. Na tu prezentaci těch hrnců. To 7. Moji důvěru má sedmička. Já mám naprosto jasno, volím Alianci národních sil. Připojuju se. Také volím číslo 7. Volím sedmičku. Je čas na změnu. 7 je správná volba. S úsměvem a nekompromisně. Zas to heslo jejich. S úsměvem a nekompromisně. Hej, to je tak brutálně agresivní. To je tak, hej, to je tak útočný, ty pytle. Co to je za flašku tady toto? To je nějaká přerostlá flaška, ne? To je obří. Co v tom je? To je nějaká doza. Pěkný batoh, tyjo, ale to, ten teda je solidní, jako. Tam do toho se vleze věci. A máme tu slunečnice magické. Hej, není to jako pastelka? Já furt přemýšlím, proč to, jako... Co to má vyjádřit, to logo? Česká republika pod jednou střechou? Nebo to má jako Aliance národních sil? Nemá to jako nějaký vojenský podtext? Volíme všichni číslo 7. Oni čekají asi na sedmičku MHD. Marcel! Ty jsi mě rozesmá, takže teďka musíš vstoupit do členství. Tak to, tak, takhle to tady funguje. Tak, tak to je psycho. Protože to je šťastné číslo. Jiří Tkadlčík, no, tak radši bych se díval na Jiřího Tkadlčíka, než tady na ně, ale jdeme teda dále. Máme tady další jako, hoši, nebudu zastírat, že mě to baví se na ně dívat, a takže se podíváme ještě na další expertní video. Takže téma dnešního mítingu je potravinová soběstačnost. Spousta lidí vlastně asi netuší, že s tím souvisí také potravinová bezpečnost. A to je tu velmi komplikovaná věc. Já to tady rozeberu, protože tu potravinovou bezpečnost nelze odvozovat od současné spotřeby potravin. Týká se každého člověka, vlastně každé sociální skupiny, která je součástí státu. Ty potraviny představují jednu z nejzákladnějších potřeb. A teď tady řeknu jednu zásadní věc, že v roce 1974 na světové konferenci o potravinách v Římě byl poprvé úředně formulován význam potravinové bezpečnosti. A teď přečtu tu definici. Je to stav, kdy všichni lidé mají vždy fyzický a ekonomický přístup k bezpečným a výživným potravinám v množství dostatečném k uspokojení potřeb pro jejich aktivní zdravý život. No. Ta úroveň potravinové soběstačnosti a s tím související tedy potravinové bezpečnosti tak to mě zajímá. Měla být posuzována v souladu těchto komplexních ukazatelů. Hoši, já mám pocit, že si tady někdo něco vytiskl z Wikipedie. Hej, ale to, co to je? Jako, a ona má pocit, že tady nemá potravinovou soběstačnost? To tady je přebytek. My žijeme v brutálním potravinovém přebytku. Hej, ale víte, co byl dobrý fórek? Jako, já vím, asi ho tady nebude mít nikdo moc rád, ale mě to mě jako baví. Někdy. Jako mě ten soukup jako mě baví. On je takový prostě cirkusák. On je takový jako kabaretní prostě komentátor. Jakože umí udělat jako takový, má takový, je osobitej, jo? A mně se jako, mně se to jako líbí. Jako, já vím, že on je brutálně sebestředný a všechno, ale to já taky, ale prostě, jo, jako, a on tam měl prostě nějakým tom, co to bylo, nějaký tý, on tam měl Okamuru, a pak někoho, a teď jim tam normálně začal od začátku, on tam měl, on tam donese mlíko, vajíčka, čokoládu, párky, jo, a prostě on vždycky, on tam někomu dal otázku
A prostě když viděl, že jako to je takový slabší, tak hrábl dozadu, vytáhl vajíčka jenom. No a když se tak bavíme o těch potravinách pro ty normální lidi, víte, kolik stojí vajíčka? Já jsem tady byl mrtvej z toho, já jsem byl mrtvej a normální ti politici úplně, no, a prostě Okamura, to záleží, jaký máte vajíčka, no, jako jestli to jsou jako od nějakého od farmáře, nebo vůbec to tam nedá, nebo máslo, ne, Okamura se ptal na máslo, prej, víte, kolik stojí máslo a Okamura, no, tak nějakých 30-40 korun, prej, no, ne, 30 korun říkal. A no, tady to stojí 40 korun, tak to je trošku jako rozdíl. A tak to není takový rozdíl. Ne, vy jste se mě ptal, ale na máslo, co který my máme na jarmarku. Pak to tam zachraňoval extrém. Přečtu jenom některé charakteristiky. Je to především soběstačnost regionu. Ekonomická dostupnost, to znamená... Ty pytle, to je Wikipedia talk. Proč to tam říká? V mainstreamových médiích, že by se tomu někdo věnoval. Co je tady nutné udělat v rámci České republiky? V mainstreamových videích, že by se tomu někdo věnoval, teď tady pořád a dost, který teda bohužel, přátelé, jsem se dozvěděl, že bude končit. Že se točil nedávno poslední díl pořadu a dost. Nevím proč. Nechápu to. Jako a dost zrovna, nám tady zachraňoval potraviny, tyjo, dlouho, 10 let, 10 let myslím, že to je. Zachraňoval nám tady potraviny, jako byla to jediná páka, tyjo, snad už. A oni to ukončijou, jako to jsem úplně nepochopil, ale tak hold. Asi všechno jednou končí. Takže nám přichází, přátelé, možná tady bude peklo za chvíli zas, jo. Zas bude zhoršení potravin, tak tam nikdo do toho nebude prostě aktivně zasahovat. Tak jednak ty potraviny... Ten tuna byl dobrý prostě tady v tom, jo. Já vím, že někdo ho třeba nemá rád, že je takový jako aktivní a že to všechno jako musí řešit, ale to je dobrý. To je dobrý, že to řeší. To je dobře. Je to dobře pro nás všechny, že to řeší. Někdo, aspoň někdo. Že si na to udělá ten čas, jo. Nemusí být ekonomicky dostupné. Nejde o spotřebu nebo o plné supermarkety. Nejde o dostupnost všech potravin, třeba banány, ty teda fakt k životu nepotřebujeme. Ale jde o základní druhy potravin, které jsou nutné pro správnou výživu člověka. Jsou pro něj důležité. Pro zajímavost, co je tady zařazeno do těch potravin důležitých. Tak to chci slyšet. To chci slyšet, protože přátelé, ano, mám... Jím pouze zdravé věci, jo, už nějakých pár měsíců. Takže jako teďka s tomu, jako a jsem se docela dost, jako za poslední 2 měsíce, co jsem se vzdělal o tom, co jsou vlastně potraviny, jo. Když jsem si to fakt studoval, intenzivně, tak jako o tom teďka něco vím, tak pojď, tak ukaž, co jsou základní potraviny, nejdůležitější, tak to mě zajímá, pojď. Co? Ten stát musí zajistit přístup pro každého obyvatele. Tak pojď. Chléb, brambory. Chléb? Špatně. Nepotřebuješ chléb. Brambory? Nepotřebuješ brambory. Zelenina. Souhlasím se zeleninou. Lokální ovoce. Souhlasím s ovocem. Cukr? Nepotřebuješ cukr. Nepotřebuješ cukr. Hovězí maso, vepřové. Hovězí maso, souhlas. Vepřové, nepotřebuješ vepřové. Kuřecí, ryby, kuřecí, OK, ryby, OK. Mléko, mléčné výrobky. Mléko, mléčné výrobky, ne. Nepotřebuješ. Nepotřebuješ mléko a mléčné výrobky. No. Bílej, dobře, budíš. Bílej jogurt, skýr, OK. Může být. To je jediný. Vejce, rostlinný olej. Vejce, souhlasím. Rostlinný olej v žádném případě. Nepotřebuješ rostlinný olej. Na nic. Luštěniny. Luštěniny. Jako co ti myslí? Jakože hrách nebo fazole? To taky není dobrý. To je nekvalitní luštěnina. Jo, jakoby čočka třeba. Tak.
Počkat, takže podíváme se na luštěniny. Luštěniny, fazole, nepotřebuješ vůbec, čočka vůbec. Luštěniny. Co ti může myslet všechno? No. Snažím se to teďka najít. No, asi. Asi teda to nechám tak. Já jsem vám o tom teďka říct něco ještě lepšího. Teďka to trošku ještě hledám rychle. Tak nic. Neřeknu vám nic lepšího o tom. Jdem dál. Ale nepotřebuješ luštěniny. To je co, čočka, hrách, fazole, nepotřebuješ vůbec. Vůbec. Ne. Cizrna, ne. Nepotřebuješ to. To nejsou základ, to jako nepotřebuješ. Dále je nutné, to doufám tedy, že existuje, no. Protože dřív to existovalo. Aby ten stát měl výživové standardy a zdravotní standardy. Zdravotní standardy. Zrušil bych cukr. Normálně bych na férovku zrušil cukr. Bych přestal prostě, přestal bych to vůbec tu surovinu řešit. Prostě cukr nemáme. Ne, není. Cukr není. Přátelé, založím no sugar. Ježíš, to by bylo jak sugar Danny. Moment, to ne. Založíme no sugar politickou stranu. Jo, bude tam škrtnutá kostka bílá. Strana bez cukru. SBC. SBC. Není ta zkratka už vzaná? SBC. Co je SBC? SBC, strana bez cukru. Už mě vybrali stránky SBC.cz, co to je? Správné zboží na správném místě, dobře vystavené zboží se prodá vždy lépe. Co? Co jsem to tady random našel za stránky? Seznamte se s naší společností, naši lidé jsou zde pro vás, aby vždy ochutně pomohou. Starostlivě a s nasazením. Dobře odvedená práce je pro nás motivací, reference od našich klientů, chceš patřit do našeho týmu? Co? Bratislava? Ale mají to v češtině? To je zajímavý. Ne, Praha. SBC? Strana bez cukru? Tak cukr je skoro ve všem, no samotný cukr já osobně ani nekupuji vůbec. Právě! Já bych cukr vůbec užil ve všem! A už ho nepotřebujeme. Jo. Chceš patřit do našeho týmu. Jsme rádi, když pro nás pracují skvělí lidé. Kariéra. Regionální manažer pro merchandising. Dynamické komunikování osoby pro supervising merchandiseru ve svěřeném regionu. Kontakt form 7 404 not found. Promotér. Komunikativní zodpovědné spolupracovníky na pozici promotér. Vaši úlohou bude... Prezentace produktů na vybraných prodejnách. Pozice vhodná pro zájemce z regionu České republiky. A to je zajímavý. Merchandiser. Hledáme komunikativní zodpovědné na pozici merchandiser. Budou doplňování zboží do svěřenských prodejnách, kontrola záruk, rotace zboží, kontrola cenovek a vedení potřebné administrativy s využitím moderního softwarového řešení. Hledáme dynamické komunikace supervising merchandiserů. Takhle.
a já bych supervizoval ty merchandisery. Kontrola zaškolování a vedení týmu merchandiserů. Jdem jim napsat. Hoši, toto je nejvíc random pick večera a já se jdu ucházet o tu pozici. A je to nejvíc random pick. Prostě já jim napíšu jenom nějaký, jaké pozdravím. Pozdravím je. Merchandiser, protože se mi líbí ta kočka, s kterou asi budu pracovat, ne? Tak je to myšleno. Regionální manažer pro merchandising. Tak. What? Regionální manažer pro merchandising. Dobrý den. Měl bych zájem o více info k pozici regionální manažer pro merchandising, kterou prezentujete na webu. Ježíš, to je krásná URL. Dobrý. Filip Novák, zeptej se Filipa. Čo těbe? Uvidíme. Třeba uvidíme, jestli odepíšou toto. Samozřejmě budu informovat členy na noční směr. A to je... Ale jaký mají reference? Kaš? Leo, Max, Urza? Nevolte Urza.cz. Dr. Edgar. Transtrade. Tak určitě bych si nenazval firmu Transtrade. Novofrukt, Solite, Studio Moderna, Leomax. To jsou takový, já si myslím, že tam bude aspoň třeba makro. Nevadí. To definování množství živin a zabezpečení správného výživového rozložení potravinového koše chrání každého člověka od zdravotních komplikací. Chrání každého člověka od zdravotních komplikací. A řekla tam cukr. Jo, říkala tam vepřový maso. Jako z jakého důvodu potřebuješ jíst vepřový maso, nechápu. Když můžeš jíst kvalitnější hovězí. Nepochopím, ale to je jako asi někdo má alergii třeba na to, nevím. Cukr si myslím, že rozhodně nepatří jako do základních surovin. Když ho máme všude k dispozici. Jako to, jako fakt, jako ne. Prostě ne. Jako cukr, samotný cukr, když si do něčeho dáš, třeba cukr do kafe si dáš, nebo si jako... Jej, to tě prostě poškozuje. To je jakoby, to je zbytečný, to jsou úplně zbytečný, to je zbytečný. Je to strašně zbytečný. Dobře, já teď machruju, protože jsem si už 2 měsíce do ničeho nedal cukr. A jsem úplně v pohodě a vůbec nemám chuť na sladký. Vůbec. Co mi úplně utlumilo. Přátelé, já nevím, jsme na konci, ale to jsme jako dali jeden web a trvalo to hodinu 13 minut, jo? Tak to bylo vyčerpávající, nevím, jestli dáme další. Asi dáme dneska už finito. Dáme finito a dáme noční směnu. Takže díky moc za, protože taky dneska se nepřidali žádní členové, no tak co s váma. Takže přátelé, máme tady finále. Díky za sledovanost, za krásných 37 lajků. Dneska jste dobří, dneska jste překonali lajkama počet lidí, kteří sledujou. To nevím, jak jste udělali. Asi tady bylo
ve streamu víc lidí, se tady možná prostřídalo. Tak jo, to je za mě všechno. Máte na mě někdo z vás nějaký dotaz? Teď máte příležitost se zeptat. Nikdo nic. Mějte se krásně, přátelé, a hezkou dobrou noc. Dneska byl vlastně, co, 28. září. Počkej, září, říjen. Září. Svátek, takže doufám, že jste někde pobyli, něco jste si odpočinuli, nabrali nový síly. Čeká nás zítra středa, pak čtvrtek, pátek a je víkend. Takže mějte se hezky, dejte like, když tak napište pod video, jak se vám tady tohle líbilo. Já si škrtám z naší tabulky ANS. Tyjo, po tady těchto streamech budu všechny ty politické strany už znát, tyjo. Tak to bude jako, a vy taky. Což jako beru jako, nevím, jestli to mám brát pozitivně, nebo jako zbytečné know-how. Ale zbývají nám už jenom 3 politické strany a zrovna dneska jsem si říkal, že bych mohl potom závěrem, až to doberem všechny ty strany, protože 8. a 9. října jsou volby, takže třeba 2 dny nebo den před volbama bychom mohli udělat review všech webů, které jsme prošli, ale opravdu jako v rychlém sledu, jo, protože bude 22 webů, 22 politických stran a projdeme si každý ten web, jestli se od toho, co jsem dělal analýzu, tady tu kritiku webu, jestli se někam posunuli, jako směrem k lepšímu nebo k horšímu, nebo jestli stagnují, jestli za celou tu dobu stagnují třeba ty stránky. Uvidíme, jsem na to zvědavej. Jak víte, moji show sledují různí lidé, je dost možný, že budou sledovat i sympatizanti různých stran a třeba i ti, kteří rozhodují o tom, co je na tom webu, což se i stalo, jako v případě Urzy, že mi tam děkovali, že jsem jim je upozornil na ty chyby, které tam mají, že to opraví, nebo nevím, co s tím budou dělat. To mě samozřejmě těší nejvíc, když tady tyto streamy mají nějaký potenciál, že se někdo zamyslí nad tou svou prezentací a vylepší. To je vlastně princip kritiky webu. To je to, co mě na tom baví vlastně ze všeho nejvíc, že se ty stránky pak posunou někam dál. OK, volba je potom stejně na vás, na nás, na všech. Tyjo, tady těch videí ale mají. Kámo, no. Tak to musíme dát ještě volební medailonek jeden. Závěrem bonus, minutový bonus. Dobrý den, přátelé. Jmenuji se Blanka Čejková. Jsem z Čáslavy. Ze Středočeského kraje. Jsem dvojka na kandidátce ve středních Čechách. Dvojka. Mám 2 syny, pro které vlastně tohle to všechno dělám. Je to pro všechny děti. U Aliance národních sil jsem potkala lidi, kteří chtějí to samé. A je tady potřeba veliká změna, kterou všichni potřebujeme. Potřebujeme naši republiku postavit, jak po stránce ekonomické, porodiny. Jo, dobrý. No, ještě vydržím teda. Na stránce, v oblasti vyučování, školství. Potřebujeme prostě všechno dát toto dohromady a čeká nás veliká práce a s Aliancí národních sil se o toto snažíme. Proto všechno dělám pro budoucnost našich i našich dětí. Tak. Ježiš, to je krásná grafika. Strop. No tak to bylo.
Ta závěrečná grafika byla ale moc hezká. Ty kráso, tak to je extrém. Co to je? To je zpívánky z Aliancí, nebo co to je? Dej to. Evropská unie je řízena nadnárodními korporacemi. Nejedná se o svazek národních států, ale o základnu pro nadnárodní korporace. Vystoupit z Evropské unie znamená zachránit se. Vezměme si zpět do vlastních rukou náš národní stát. Evropská unie... Ty pytle, normálně, kdyby zpívala nějakou písničku, tak to je vlastně stejný. Ale normálně by to byly moravské ty zpěvánky. Normálně to jsou moravské zpěvánky. A černé oči má, ta musí být má milá, taku frajarečku já chcem, co má jméno Kateřina. Tak to je za mě vše. Mějte se hezky a čau.